tvrdý játro není tak dobrý, jak měkký játro, to je jasný. Jirka Babica. Jirka Babica. Tak jak mohl vzniknout název sekaná? Vydudukoval jsem si, že ty mašiny ty strojky neměly, proto to maso vzali, rozsekali ho, udělali si takovou mletinu, no a z toho si udělali sekanou. Jirka Babica. Když tam dáte cheddar, tak to budete mít mexický, když tam dáte ajdám, tak to budete mít český. No, když nemáte limetu, tak tam dejte citron. A když nemáte citron, tak tam nedávejte nic. Jirka Babica. Nefandím čirým vývarům, já fandím Spartě. Ten, kdo nemá žampiony, tak ať si tam dá nějaký jiný houby. A teď důležitý, kdo nemá žádný houby, tak ať tam nedává vůbec žádný houby. Jirka Babica. Jirka Babica. Taková kurkuma, to je japonský šafrán, ale který se používá ku podivu v Indii. Je to v podstatě takový barvivo. Jirka Babica. Mozzarella, to je takový sýr bez chuti a bez zápachu, ale je dost populární. Lidi, kteří hubnou, ho mají rádi. Jirka Babica.